Ahoj švadlenky, dnes si ukážeme, jak lemovat proužkem na čtvrtiny. Na čtvrtiny můžeme lemovat jak úplety, tak tkaniny. A využít můžeme buď koupený hotový proužek, anebo si můžeme proužek sami vyrobit. My budeme lemovat průkrčník úpletových šatů a proužek si sami vyrobíme. Ustřihneme si pruh látky o šířce 4 až 5 cm. Proužek si důkladně zažehlíme, nejprve na půl a potom na čtvrtiny. A jdeme lemovat. Na průkrčníku si naznačíme střed zadního dílu. Začínáme lemovat asi půl centimetru před značkou a na začátku si proužek nijak nezakládáme. Průkrčník vložíme do proužku a prošíváme. U pružného materiálu zvolíme pružný steh a proužek při šití lehce natahujeme. Dávejte pozor, abyste nenatahovali i průkrčník. Asi 5 cm před středem zadního dílu zapošijeme a ustřihneme proužek tak, aby jeho délka byla právě po střed zadního dílu, plus přidáme ještě asi centimetr na založení. Proužek na konci založíme dovnitř a dokončíme lemování. A máme hotovo. V dalším díle si ukážeme, jak se šijí sklady. Mějte se moc krásně a ahoj!